Marcus Aurelius Antonius byl jediným vládcem starověku, který uskutečňoval ideál řeckého myslitele Platóna, totiž, aby stát řídil filozof. Učil se u nejlepších řeckých myslitelů a když ve svých 40 letech vstoupil na císařský trůn v Římě, i v nejtěžších dobách zachovával svou stoickou pevnost a svědomitost v plnění vladařských úkolů. Své myšlenky a úvahy zaznamenával ve formě jakéhosi zcela osobního deníku, který byl nalezen až po jeho smrti. V jeho díle jsou dva základní motivy. Motiv jediného absolutního dobra, jímž je ctnost, a motiv plnění svých povinností. Ve smyslu stoického učení uznává jen jeden stát, totiž světový, což znamená vesmírnou přírodu, a formuluje tak myšlenku zbratření a rovnosti lidí. Tak mají jeho humanistické zásady hodnotu trvalou. Z jeho díla jsme dnes vybrali úvahy o rozumu a jeho významu v lidském životě. Překlad Rudolfa Kutana v roce 1968 upravila pro rozhlas Marcela Vlčková. Dnešní pořad připravil Václav Cibula, v režii Jana Tůmy účinkuje Josef Sommer. Probouzíš-li se po ránu váhavě, ihned si uvědom, procítám ke svému lidskému dílu. Mám být tedy ještě dále rozmrzelý, když se ubírám k práci, ke které jsem stvořen a uveden do vesmíru? Či snad jsem stvořen k tomu, abych se povaloval v teplé posteli? Ale to je příjemnější. Tak tedy k příjemnostem si zrozen a ne k práci a činnosti? Nepozoruješ, jak rostliny, ptáci, mravenci, pavouci a včely pracují každý na svém a napomáhají tak každý svým dílem k vybudování vesmíru? A ty bys nechtěl pracovat na díle lidském? Nechceš kráčet k cíli svého lidského určení? Je nutné si však také odpočinout. To je nutné, souhlasím. Ale také v této věci stanovila příroda míru, zrovna jako v jídle i v pití. Ty však přesto tu míru překračuješ a rád zacházíš dál. Kdežto v práci to neděláš, neboť to se držíš pěkně v mezích možností. Všechno má své přirozené určení. Tak například kůň nebo vinná réva. Divíš se tomu? Také slunce ti řekne, jsem tady v určité činnosti a ostatní hvězdy podobně. A ty? K čemu pak ty jsi určen? K požitkům? Zamysli se, jestli to zdravý rozum připouští. Snaž se poznat všechny zásady, jimiž se lidé řídí. Zejména však zkoumej, čemu se vyhýbají a oč usilují lidé rozumní. Mravní dokonalost se projevuje tím, že každý den prožíváš, jako by to byl tvůj poslední, bez prudkých vzruchů, bez otupělosti a bez přetvářky. Bystrosti tvého ducha se sotva kdo může obdivovat, co na tom. Je však ještě mnoho jiného, o čem nemůžeš jen tak říci, není mi to přírodou dáno. Nuže, hleď osvědčit ty vlastnosti, které jsou naprosto v tvé moci. Bezúhonnost, důstojnost, trpělivost v nesnázích, zdrženlivost v požitcích, nezávislost myšlení, prostotu, vážnost a velkomyslnost. Nepozoruješ, kolik si už mohl osvědčit ctností, pro které neplatí tvá výmluva na nedostatek přirozených vloh a způsobilosti? A přesto zůstáváš vlastní vinou dále pozadu. Či snad si nedostatkem přirozeného nadání nějak nucen k tomu, abys reptal, skrblil, lichotil, sváděl vinu na chabé tělo,
hověl své samolibosti a píše a v tolikerý neklid uvrhoval svou duši. Ví Bůh, že ne. Už dávno se smohl všeho toho zbavit. Leda, že bys to chtěl zase omlouvat přílišnou těžkopádností a nechápavostí. Pak je ovšem povinností se v té věci cvičit a nebýt nevšímavý, nebo si dokonce libovat ve vlastní omezenosti. Nic nekonej neochotně ani sobecky, nic nerozvážně ani s nechutí. Nezahaluj své myšlenky ani v setky krasořečnictví, nebuď rozvláčný. Usiluj dále o to, aby božství v tobě sídlící bylo vůdcem tvé bytosti, silné, důstojné a v životě veřejném zkušené. Konečně hleď si osvojit jasnou mysl a naprostou nezávislost na vnější pomoci, jakož i na onom klidu, který by byl ovocem přičinění jiných. Musíš stát zpříma sám a ne se dávat podpírat. Umění žít má více podobného s uměním zápasnickým, nežli tanečním, neboť každý má stát pohotově a bez kolísání tváří v tvář nárazům, třebas nepředvídaným. Hleď si navyknout konat také to, na co si netroufáš. Vždyť i levá ruka k ostatním výkonům nedostatkem cviku neobratná, otěží vládne rázněji než pravice. Zvykla si na to. Zdáli se něco nezdolným výkonem tobě, z toho ještě nesuď, že je to i nadmožnost lidskou. Spíše však je-li cokoliv člověku možné i přiměřené, pokládej to za dosažitelné i pro sebe. Při každé bolesti si uvědomuj, že to není pranic nectného a že tvé mysli není na újmu, protože ji neporušuje ani v její podstatě rozumové, ani v její působnosti obecně prospěšné. Při většině bolestných pocitů budiš ti útěchou též výrok Epikurův, že totiž bolesti nejsou ani nesnesitelné, ani nekonečné, přestaneš-li si je v duchu zveličovat a uvědomíš-li si jejich skutečné hranice. Konečně se rozpomeň i na to, jak si často ani neuvědomujeme nepříjemnost leckterých pocitů s bolestí obdobných, jako například ospalost, horečku nebo nechuť k jídlu. Kdykoliv si tedy rozmrzelý z něčeho podobného, ihned si domlouvej, poddáváš se bolesti. Těm, kdož by ti rádi bránili, když postupuješ cestou správného rozumu, se naprosto nedávej odvrátit od správného jednání, nýbrž hleď osvědčit stejnou měrou obojí. Neoblomnost v každém předsevzetí i v jednání, zrovna jako vlídnost k těm, kdož by chtěli tvé činnosti bránit nebo tě jinak roztrpčovat. Dovede-li mě někdo přesvědčivě dokázat, že nesprávně soudím nebo jednám, mile rád se napravím. Vždyť hledám pravdu, kterou ještě nikdo nikdy škody neutrpěl. Škodu mívá leda ten, kdo setrvává v klamu a nevědomosti. Uvědom si, že je projevem stejné míry nezávislosti, ať už sám změníš své mínění, či uposlechneš jiného, kdo by je rád opravil. Vždyť pokaždé je to tvoje činnost, která se uskutečňuje ve smyslu tvého odhodlání a rozhodnutí, a tudíž také ve smyslu tvého rozumu. Jak zkažený, jak ošemetný člověk je ten, který říká, mám nejlepší úmysl jednat s tebou upřímně. K čemu pak, člověče, takový úvod? Však se to ukáže hned. Na čele to musí být psáno, tím musí přímo zaznívat hlas, to má přímo vyzařovat z očí. Zrovna jako milovaná bytost všechno přímo vyčte z pohledu milujícího. Strojená upřímnost je zákeřná dýka. Nic není ohyznější než
vlčí přízeň. Jí se varuj ze všeho nejvíc. Dobrota srdce, upřímnost a blahovůle se zapisují lidem v očích docela znatelně. Kdo hřeší, prohřešuje se na sobě. Kdo ubližuje, sobě ubližuje, neboť sám sebe zhoršuje. Nic se nikomu na světě nepřihodí, co by podle svých přirozených sil nemohl překonat. Totéž se leckdy přihodí jinému, nicméně však buď že neví, co se mu vlastně přihodilo, nebo že se chce blízknout silou ducha, zachová duševní rovnováhu a nijak tím netrpí. Je povážlivé, že nevědomost a ješitnost leckdy zmohou víc nežli rozum. Nikomu z lidí se nemůže přihodit nic, co by neodpovídalo osudům lidským. Zrovna jako zvířeti nic, co by neodpovídalo osudům zvířete. Ani révě, co by odpovídalo její přirozenosti. Ani kameni, co by jeho povaze nebylo přiměřeno. Přihází-li se tedy každému jen to, co je obvyklé jeho přirozenosti, co by se reptar. Zajisté se neusnesla příroda na ničem, čeho bys nesnesl. Konáš-li svou povinnost, budiš ti lhostejné, jestliže přitom strádáš zimou či vedrem, jsi-li ospalý či vyspalý, zdali tě za to zahrnují hanou či chválou. A třebas i to, čeká-li tě snad smrt. Vžij se duchem třeba v dobu Vespasiánovu a uvidíš stejný svět jako dnes. Lidé se žení, vychovávají děti, stůňou, umírají. A odtud postup dále k době Trajánově, zase stejná podívaná. Jistě si jen ušetříš roztrpčení, nebudeš-li se obírat malichernostmi více, než se sluší. Pohledem z veliké výšky sleduj nespočetné houfy lidí, jejich nesčetné slavnosti, jejich plavby křížem, krážem, mořem rozbouřeným i tichým. Vžij se v život těch, kteří byli dávno před tebou, jakož i o něch, kteří budou žít po tobě. Uvaž, kolik lidí nezná ani tvé jméno, kolik je, co nevidět, zapomene a kolik jich nyní snad ještě chvalořečících obratem ti bude zlořečit. A uvědom si, jak posmrtná paměť a slavná pověst a vůbec vše podobné, jak je to malicherné. Co tedy má být předmětem našeho úsilí? Všeho všudy toto. Spravedlivá mysl, činnost pro blaho bližních, nikdy neselhávající pravdomluvnost a smýšlení, ochotně přijímající kteroukoliv životní událost jako nevyhnutelnou. Plníš-li svůj každý úkol podle příkazů správného myšlení, horlivě, neoblomně, v dobré vůli a nic neodbývá je jako něco vedlejšího, nýbrž ono božstvo ve svém nitru uschováváš v ryzí čistotě, jako bys je měl už nyní vrátit. Slučuješ-li toto vše a nic už dále nečekáš, ani se ničeho neobáváš, nýbrž prostě přestáváš naplnění každého svého úkolu vždy ve shodě s přírodou, jakož i na hrdinské lásce k pravdě v každém pronášeném slově. Pak budeš v životě šťasten. A nikdo na světě nemůže tomu zabránit.